Vítejte u další epizody ze hry Lakeview Cabin Collection. A minule jsme skončili, že jsme dohráli menu level z nějaký restaurace, nevím proč, ale nebo nějaký italský jídlo, menu level, ale to byl druhý díl. Teďka hrajeme Lakeview Cabin 3, který jsme minule zkoušeli. Já chcípnu a tentokrát tuhle epizodu to dohrajeme a na konci si přečteme nějaký ten lore, který je na konci, který myslím, že musíte nějak ono je to, že díky tomu, že já tu hru dřív hrál, tak tam máte třeba, že musíte zachránit tady psa, který nesmí umřít, který ho vrah prostě může zabít, můžete ho zabít i vy. Ale musí prostě přežít, i všichni ostatní musí přežít. Za to máte achievement a díky tomu získáte nějaký ty věci do loru. A to jsem já dřív udělal, takže to nebudu muset hledat a rovnou si to potom přečteme. A týpek, to je podle mě ten týpek, ten červený, ten blondě, to je jenom to zrzavý. Ale ještě to dopovím, že pokud jste neviděli minulou epizodu, tak se na ní rozhodně koukněte, budeme navazovat na ten lore. Doporučuji si shlédnout celou zatím sérii, nebo je to série, ale zatím vyšly jen dvě epizody, takže tak, ale rozhodně si doporučuji si pustit tu první, ať pochopíte, jako o čem tahle hra je a to, abych tady 10 minut nekecal o tom každý díl, co tady děláme a o co tady jde, takže tak. Ale asi tak. A ježiš, zase. Jo, a ještě jedna o info. Já jsem trošku stišil volume. Teda, ne volume. Zase neumím mluvit. Snížil jsem nastavení na médium a podle mě ta hra vypadá furt stejně krásně. Furt světlo, všechno. Ale jen kvůli tomu, že když jsem se koukal na záznam, tak tam na konci tak ta hra má problém, nebo můj počítač má problém s tím, že když je tam hromada krve, tak ten můj procák si prostě řekne, ne, žádné plynulé záznamy, že jako já tu hru vidím plynulé, ale v tom záznamu máte třeba jeden snímek za 5 vteřin. To je důvod, proč nehraju 3D hry, ale jen tak na začátek, abych řekl, že Doufám, že tentokrát tenhle záznam poběží hladce, krásně, jako je hra samotná a nezhorší vám to nějak ten požitek, protože na médium a ta hra vypadá furt na krásně. A já bych se začal připravovat, já tady rozházím asi první věc, rozházím věci, které vytvářejí světlo a budu potřebovat medvěda, ať tady děláme Medvěd Tactics, který předtím mi vyšli a pedofil, jako klasicky, za rohem. Ale hodíme sem hrábě, protože ty myslím, že minule je rozmlátil, takže asi voně zakop, nevím. A nejlepší, co jsem co asi myslím, tak je, když vezmete všechny jako postavy a schováte je někam. A necháte je tam někde schovaný a jen když budete chtít za ně hrát, tak s nima jako vylezete, jakože třeba chci hrát s tímhle, vylezu ze skříně a můžu něco dělat. Jo, a když jsem rovnou tady, tak získám si tady klíč. Ať máme, nevím o čeho je ten klíč, ale bude se hodit podle mě. Tak, protože nenašli jsme zatím zavřený dveře, protože myslím, že ten klíč se aktivuje automaticky, takže tak. Ale jo, brok tady byl. Jo, já jsem na ten brok úplně zapomněl, to jsme vlastně našli v brokolnici a já to. No, a k tomuhle se vyplatí ten druhý, že to hrajeme po druhý. A o tom je i tahle hra, že vlastně málo neznám nikoho, kdyby prostě pojď si hrát,
To je kýbl s barvou, že jo? To je kýbl s barvou. Já se lek, kdo to tam stojí. Já si s tebou nebudu hrát, týpku. Nějaký šarády s tebou. Je tady hasičák. Vezmeme nůž, který víme, že tady je. A je tady, jak jsem říkal, to má jak v pytli. Prdel. Mně se sem rozbil. No to je ten nůž vlastně. A asi bych... Nedá se tohle rozbít, protože minulý v prvním díle šlo, v prvním filmečku šlo to rozbít. Aha, světlice. A brok? Tady jsme někde měli brok taky. Ale už nevím, kde je tady. Tak, máme dva broky. Na hromádce krásně. Tahle hra je taky dost o takovým kritickým... Hele, maska. Blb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 l
a nabijeme. Což se hodí. Tak. Je pak jsou náboje. Uděláme. Tak, nabito. To je krev. Vypadá jak krevné listy. Víš to, typo? Schovej se tady. Mně se to vůbec nelíbí to. Ale tohle vypadá jak krev na tom parapetu tady. Zde. Nad tím týpkem teďka. Stojím. A... pustíme si rádio. A... další baterka. Tak, tak, tak. A já budu potřebovat sekerku nebo něco, abych rozmlátil tam ty dveře. Tak, máme kladívko a opravíme si nahoře cestičku, aby jsme se dostali dál. Tak. Tohle pustne. A budeme potřebovat jednoho... tady třeba týpečka. Jo, dobrý. Já furt vidím tu typku a myslím si, že tam někdo je. On tam někdo nakonec není, takže tak. Ale. Vylez. Sinátor. Vylez fotřík. A potom nějak brečel, že jsme mu asi zabili. On tam byl na obrazovce, viděli jste ho. Ono teďka v noci nebylo, nešlo vidět, ale pokud si to přetočíte, tak v levém dolním rohu tak byl ten týpek, ten otec. Máme tady elektřinu, která běží. Už je nečekané. Oh. Někdo nám tady nakreslil oko. Tohle je symbol, který ho tohle týpka zrovna pověsili, že mu dali hlavu, tady mu to, ta horní čára vlastně přímo vodorovná, teda horizontálně nahoře, tak to byla jeho hlava, tohle v pravý byly ruce a to ze spoda byly střevo. Tak, sekire. Tady, jo, týpek, který předtím běhal se sekirou. Můžeme udělat taktika benzín. Můžeme ho zapálit. Zajímavé toto. Můžu tím rozbít? Jo, daj se rozbíjet dveře. Tak to rozbijeme tam, protože tam... já myslím, že on to rozbil předtím. Že tady rozmetal. A nebudu si s tebou hrát ještě jednou. Ale on tady rozmlátil ty dveře, jak byly zadělený. Žádám, že kladívkem se spíš opravuje než to. Vynáme. Vynáme světlici. A... všichni, co se tady píše? Červená... Red was here. Červený byl tady. 57. A... je tam srdíčko s nápisem R plus E. Což je asi red a někdo. Tak. Pořádně se tady vysereme, udělám. Mě by zajímalo, kam všichni tyhle lidi chodí, že serou tak neskutečně moc. To prostě nechápu. Ale vidím, to je taktika medvěd. Hop. Tak, odneseme medvěda. Rádio tady nám vibruje. Dáme mu dárešek. Pane bohuš. Pane bohuš. Jste tady někde?
Dáme mu to tady. A musíme před ním schovat zbraní, aby si neublížil přeci. Se to? No, dá se to rozbít jen tou sekerou, takže víme pro příště. Co to tam je? Vidíte tu budovu? Tamhle vzadu. Teďka nade mnou přímo. Když se kouknete na toho týka, tak nade mnou vzadu. Úplně nahoře obrazovky. Tak vidíte budovu, která tam je. Je těsně pod sluncem a to vypadá... Nevím. Vůbec nevím, co by to mohlo být za budovu. Vůbec mi to nic neříká. Ale. Nevím, co jsem chtěl. Zbraň asi tady necháme, aby si neublížil. Tak tohle taky necháme tady. A... Já vlastně budu potřebovat nůž. A... Máme tady... Hele, zvon. Zase můžeme udělat cink cink. Hra se sekla, takže se něco děje. Možná nějaký větší průser. Když vrány utíkají, není to moc dobré. To znáte ze starých hororů. Vrány se nás bojí. Ani ptáči tam nechtějí žít. To je špatné znamení. Mimi. Miminko. Pojď sem. Já tě ubodám. Ubodám. Pojď sem. Pojď sem. Já nevím, jestli to glitch, nebo jestli to naschvál. Pojď, tady máš. Tak. Ski. Ale jako furt nevím, jestli je to takhle zamýšlený naschvál, že díky tomu, že má toho svýho medvěda, takže to přijde zabít. Ne! Problém. On... Já rozmlátil medvěda. Takže taktika medvěd. Tak, zamáčkli jsme ho. A rychle, rychle umlátit něčím. On je mrtvej. O, víš co, hodíme tě do rybníka. Jak se říká, v praxi vejdeš, nebo... Nějak upálit, huka čaka, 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 huka čaka. Tak, upali jsme syna. A je tady smrt. Který někam zmizel. Jo, schovej se za strom. Protože mě se vůbec nelíbí, že tady mám dvě postavy, které nemůžou umřít. Když za ně nehraju. A... Ježiš, to je nahlasek. Ale ono to má být jako intenzivní. Ale možná dejte mi vteřinku, já to zkusím hodit třeba o procento. Tak, o procento, máme to níž. Tak, a teďka by to mohlo být aspoň o trošičku lepší. Proto, aby to nekřičelo. Máme brokovnici, jsem úplně zapomněl. Kamaráde, na, pťa, pťa, na. Hodíme si tady nějakou pěknou muziku. Tudum. Tada. Pejsek žije, jej. On tady má noží. Tak to schováme, aby si neublížil přece. My slušní lidi. Ale řekněte mi, kde může být? Já myslel, že vrah hledá své oběti. Jo, tady je. On našel svého syna. Tak, umři. Umři. Stávej. Stávej. On nemá nohu. On je mlátí rukou normálně. Víš co? Ty, tobě, mně se nějak nelíbí, jak mě mlátíš. Tak, osperuju tě. Aha, troubo. Ne, zasek. Ne, moje hra. Co je? Já chtěl zapálit, to není fér. Já myslím, že... Nebo aspoň doufám, že bude nějaký náboj v té brokovnici.
Tohle před ním schovám jinak. On byl schopný to po mně hodit. Teda. Ajaj. Ajaj, kámo. Zápalka. Ne! Schoř. Ne. Fuj. Dobrý. Klíč. Máme klíč. Pojď sem. Pojď za mnou. Já potřebuji, aby uhořel. Ne. Tak schoř. Funguje to? Ne, já nechci, aby fungovalo pivo. Ale baterka furt funguje, dobře. Počkej. Nefunguje, už nefunguje světýlko. Já potřebuji zabít, ale nevím jak. Nemohl bych ho... Uděláme kamikaze, nebo ne? On hoří! To je debil, kámo! To je debil, to jsem ještě neviděl. A o co se tady zapálil? On strašně rád prostě hoří. Nevím proč. Asi je zapálený do své práce. To nebyl moc povedený vtip. Můžu ho přejet, či bych to nastartoval takový. Nejdu. Nejde to. Škoda. Škoda. Zapálíme ho. Zkusíme ho zapálit. Jako u toho ohniště. Tam bylo ohniště, já myslím, že by mělo jít zapálit. Pojď. Na puťa. Pojď. Máš tady syna. Můžete hořet spolu. Můžete být zapálený do práce spolu. Vůbec se mi nelíbí, jak furt hoří. Ne, že... Aha. Ne, on mi zapálil moje sirky. Hořím. Pojď, co uděláš? Já nemůžu skočit do vody, dobrý. Ne, teda špatný. A já nemůžu nic dělat. Máme tady upalovacího sinátora. Potřebuji se uhasit. Dělej. Ne, já zapálil zase ten oheň. Takže tady máme nekonečnou smyčku, takže tahle typka tady prostě bude sedět na Parizu. A proč? Proč ne? Počkej. Tak. A hodíme ho potom týpkovi, ať uhoří. Protože já aspoň doufám. Ale co to bylo? Nějaký textury se tady sekají. Ale já aspoň doufám, že on může uhořet tím, že prostě ho několikrát zapálím. Týpku, kde pak jsi? Tamhle. Já mám nápad, tam byl vlastně benzín. V té místnosti s elektřinou. Jak jsme byli v minulém díle. A tam bylo přeci... benzín tady, v této místnosti. A... Světlo nefunguje. Ten zmetek to zase odpojil. Nehoráž. Nebo, počkat, neodpojil. Tak. Rozsvíce, no dobrý, svítíme. Svítí. Co kdybych to po něm hodil? Takhle jako, hop, chytej. Jako když tam má hořící syna, že jsme do toho... Asi ne, co? Asi ne. Já mám nápad. Prosím, funguj. Yes! Kámo, yes. Upálit. Ne, on žije. To je hajzl. Upálím tě světlem.
Proč ne? Proč ne? Tak pojď, poběž. Pojď, proběhni ohněm. Co děláš? Aha, troubo. Tak. Teďka mám problém. Všechno zapálím, pokud tady proběhnu. Já potřebuju ten hasičák. Ho! Skvělé. Skvělé, uhasil jsem se. Já musím nějak zabít. Jak nečekané. Musím ho zabít. To je... Ano, dáme si. Není tady něco? Pánvičku ho umlátím. Já ho potřebuji ale něčím omráčit, protože on, když se omrátí, tak on hrozně rád, nechci, on hrozně rád vstává. Oh, zápalky, zápalky, hodí se, hodí. Tak, já ho potřebuji omráčit, nebo, se tohle, hodí mi ho do dotičky. Wow. Kde je týpek? On prostě utek. Prostě, proč ne? Kámo, víš, že máme nevyřízený účty. Protože já, kámo, potřebuju zaplatit svý účty. Tak. Nechal jsem tady někde toho syna. Co jsme udělali? Jelá, hop. Hop. Došla munice. Chvále. Uděláme zase obskok. Tak, troubo. Tak. Ale co na něj platí? Já můžu pokusit se rozsekat prostě. Klasicky. Ne, nech tu sekiru. Ne, on mi dal jednu ránu. Já myslím, že ty postavy vydržejí dvě rány. Já mám nápad, já ho budu mlátit, když vyleze z rybníka. Musím být jen dostatečně rychlej. Ne, zmetek. Hnus! Zmetku hnusný. Ti pozvracím. Škoda, že to nejde. Já nemám, čím bych tě zabil. Já se obávám, že jeho žena přijede, takže nechci tady zbytečně dávat na úkor život jeden. Au. Yes! Yes! Je mrtvej! Má díru v hlavě! Doufám, že aspoň tohle mu pomůže. Umří. Nebo že aspoň takhle umře. Tak, víš co? Budeš za svým synečkem. Je tady někde maminka? Matička? Ale mám menší problém. Došly mi možnosti, jak bych zabil maminku. Což je trošku... Neříkám jako... Jako nic extra. Když v podstatě... Bongo! Se zhulíme. Kámo? Nějak se motáš. Braille tady jsou, sluneční. A frajer. Klid, kámo. Nepotřebujeme nic vědět. Dítě pohoda, proč by si řešil vraha, když můžeš krásně odpočívat na pláži sfetovaný, kámo, proč? Jo, jen. Je to joke, když tak kdyby někdo rozuměl, že já nejsem, že by někdo řekl, jsi spříznivý v drog, kámo, ty bereš drogy, jak to, že tady nadá říká, že drogy jsou dobrý, nic neříkám, jen prostě hold, vtipí. Ten týpek prostě si dal
bongo hongo. A potom se ta, jo, když tak je to rozmazaný takhle v té hře. To není jako, že by se to sekalo, to prostě týpek, který lítá rychlostí 20 km za hodinu. A schválně, už se z toho dělá blbě. Je tady někde typka? Slyšíte to? Ty mrcho! Zabila jsi tě minule, já ti na to neskočím. Nemám, co bych po tobě hodil. To je jediná tvoje výhoda. Víš co, tak se ukáž, stejně nemám co ztratit. Halva! To co bylo za čarodějnici? Už tam byla nějak dlouho. Ještě černá obrazovka. Takže tohle je konec. Tohle že je konec, kámo. Kámo. Tohle že má být konec. Na tohle ti, kamaráde, neskočím. Na tohle ne. Tuhle hru znám až moc dobře. Protože já si myslím, že tahle ženská by se podle mě dala zabít, kdybych měl brokovnici třeba. Protože ona vypadala, že je v pohodě, nebo že pokud si nestoupnu přímo k ní, tak mi nic neudělá. Takže já vám to asi střihnu a ukážeme si, až všechny pozabijím, až tam bude typka a zbyde mi náboj. Tak jo? Tak se uvidíme za chvíli. Tak jo, jsem tady zpátky a dělám to asi na nevím po kolikátý, ale ta ženská se mi prostě nechtěla objevit. A teďka jsem prostě běžel na molo zpátky. Všichni jsou mrtví, ale běžel jsem směr sem na molo takhle a najednou jsem došel na kraj a najednou ono se objevilo. Takže zkusím to. Takže to vypadá, že jde zabít. A je to ta rodinka, jak jsem říkal. Tum, tum, tum. Takže máme tady typka, který jsme zabili, matku, kterou jsme zabili, dítě, který jsme zabili, díky tomu, že je těhotná. Potom tady máme holku a kluka, kterýma nevím, co je. Nevím, jestli tahle typka není náhodou ta sama, která byla v tom. Za kterou jsme teďka hráli. Kdyby tam přijela s partičkou kamarádů. Což by dávalo i trošku smysl, ale nevím. Nevím, nevím. Ale že je trošku podobná, já vám hned ukážu, jakou myslím. Ale je blbý, že vždycky, když se dohraje ta, když mi hodí titulky, tak se zapne zase do menu, mě to hodí. Takže zase budu muset čekat na ten dlouhavý loading. Ale jak říkám, že já jsem to zkoušel. Jednou prostě jsem zabil všechny a nejenom tam čekám. A typka prostě se rozhodla. Dneska nemám svůj den. Tak prostě asi hodinu jsem čekal, než se zprovoz, jestli bude ochotná to. Ochotná přijít. A nechtělo se jí prostě. A to je asi všechno, co jsem vám chtěl ukázat. 3 minuty, kvůli 3 minutám jsem tady čekal 2 hodiny, než se typka prostě objeví. Jako, tady jde poznat, že nemám vůbec nic co dělat. Tak jo. A teďka, jak jsem slíbil, si sepíšu na papír, přeložím
se tady napsáno a budem a přečtu vám to. Pro vás to bude jeden střih, ale pro mě to bude nějakých 5 nebo 10 minut, takže mnohem lepší, jak tady 2 hodiny běhat a čekat na typku, než se uráčí a objeví se. Tak jo, tak se s váma loučím a předávám slovo mému budoucímu já.